Dobrý den všem příznivcům vědy a výzkumu. Grantová agentura České republiky podporuje základní výzkum už téměř 30 let. Hlavními kritérii pro získání takzvaného gačru, dobře známého ve vědecké sféře, je určitě kvalita výzkumu, excelentní výzkum a také originalita projektů. Jedná se o finanční podporu projektů Grantovou agenturou České republiky. Určitě je bez pochyb, že úspěchy v tom základním výzkumu nadále ale provází také úspěchy ve výzkumu aplikovaném. A jedním z příkladů právě takových úspěchů v aplikovaném výzkumu, se kterým se aktuálně setkáváme, je práce doktora Radka Šímy z Biologického centra Akademie věd v Českých Budějovicích. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. A vy s vaším týmem jste v podstatě zaznamenali mezinárodní a celosvětový úspěch. Jako první jste otestovali vakcínu, která vykazovala 100% úspěšnost a platila, když to tak řeknu lidově, na všechny druhy borelí. Těch je totiž, těch bakterií, těch druhů 23. Je to tak? Je to tak. My jsme měli unikátní možnost zúčastnit se testování nově vyvinuté vakcíny proti lymské borelioze. Ta vakcína je založená na povrchovém proteinu borelii, který se nazývá OSP-A. A vlastně my jsme měli možnost tuto vakcínu testovat na zvířecím modelu, který jsme vyvinuli v naší laboratoři a jak už jste tedy zmínila, potvrdili jsme tam 100% účinnost té vakcíny. Když se dostaneme ještě o krok zpátky nebo k borelioze jako takové, jak dlouho lidstvo řeší boreliozu a vývoj vakcíny proti ní? Tak vlastní původce boreliozy, to znamená spirochéty Borrelia burgdorferi, byly poprvé popsány počátkem 80. let ve Spojených státech a vlastně už od tohoto počátku výzkumníci směřovali k tomu, nějak si s tím onemocněním poradit, snažili se od začátku pochopit, jak se ty borelie přenáší z klíštěte do hostitele a snažili se najít způsob, jak ty borelie zastavit. Vlastně jedna vakcína proti borelioze již byla na trhu, bylo to v roce 1998, ale tato vakcína nebyla příliš úspěšná, měla řadu negativních vedlejších účinků. Protilátková odpověď proti této vakcíně byla poměrně špatná a ta vakcína byla veřejností špatně přijata, proto byla po 4 letech stažena z trhu. A zdá se mi to, nebo klíšťat se vyskytuje stále více? Mně to tak skoro připadá. Další variantou je, že my lidé v podstatě možná více vnímáme média a dáváme si větší pozor. Těch informací je víc, anebo opravdu přibylo klíšťat? Já bych spíše řekl, že to bude ta druhá možnost a klíšťata jsou poměrně mediálně vděčné téma, takže se o nich hodně lidí baví a spíš bych řekl, že nelze pozorovat, že by těch klíštět nějak dramaticky v přírodě přibývalo. Co je ale pravda, tak je to, že se klíšťata šíří do nových oblastí, například do vyšších nadmořských výšek a podobně, ale to spíše souvisí s tím, že v posledních letech máme mírnější zimy a ta klíšťata se díky tomu dostanou i tam, kde by ještě před lety nepřežila. A co se týká jejich promořenosti, zaměříme se teď na boreliozu. Na borelie. Co se týče promořenosti klíšťat boreliemi, tak ta je přibližně 20%, to znamená, že každé páté klíště v České republice v sobě nese borelie a zase je to víceméně konstantní v celé republice. Jsou tam drobné výkyvy, ale jsou to spíše rozdíly v jednotkách procent. Ten průměr je všude, tak by se dalo říct víceméně stejný. Ta šance, že se setkám s infikovaným klíštětem, je tady pořád poměrně velká a věřím, že i osvěta je zapotřebí a že je to dobře. Jak dlouho konkrétně vy se věnujete výzkumu a vývoji vakcíny proti lymské borelioze? Tak já vlastně výzkumu boreliozy se věnuji od roku 2011, to znamená, že teď to bude nějakých 9 let. Měl jsem na to už 2 výzkumné projekty právě od Grantové agentury České republiky, které tedy byly úspěšně splněny a jedním z výstupů právě byl vlastně ten přenosový model evropské lymské boreliozy, na kterém jsme potom testovali tu vakcínu.
A jestli jsem správně pochopila během naší přípravy, tak v průběhu toho jednoho projektu Grantové agentury České republiky jste zjistili, že ty borélie evropského klíštěte se chovají jinak než toho amerického. Je to tak správně? Promiňte za parafrázi, takovou amatérskou. A to bylo zcela zásadní pro další výzkum a vývoj, je to tak? Je to přesně tak. Vlastně ten náš druhý výzkumný projekt, který skončil na konci minulého roku, byl právě zaměřený na detailní popis přenosu borelí z evropského klíštěte do svého obratlovčího hostitele. A my jsme během řešení tohoto projektu zjistili, že vlastně způsob přenosu anebo vůbec chování těch borelí v evropských klíšťatech se liší oproti tomu doposud všeobecně uznávanému modelu platného pro americká klíšťata. To bylo poměrně zásadní. Ty poznatky jsme shrnuli v obsáhlé publikaci, která vyšla minulý rok a byla poměrně kladně přijata tou odbornou veřejností. A rádi bychom na to navázali v dalším výzkumu, pokud se nám na to podaří získat finanční poznatky. Zeptám se, když jste u těch financí, tak zatím spolupracujete s americkou společností Sanofi, je to tak? Mm-hmm. Předpokládáte další pokračování. Dostáváme se tímto právě do současnosti. Diváka by určitě zajímalo, jak dlouhý běh ještě je k tomu, kdy se necháme proočkovat proti lymské borelioze. Co vás všechno čeká? Vás a předpokládám váš tým. Tak ta vakcína byla doposud otestována jenom na zvířecím modelu, to znamená na myších. Aby se ta vakcína mohla dostat na trh mezi běžné lidi, tak by bylo ještě potřeba provést důkladné klinické testování na lidech, na dobrovolnicích. A zde přichází na řadu rozhodnutí té farmaceutické firmy, zda vůbec do toho klinického testování bude chtít investovat peníze a zda se jim vůbec vyplatí touto cestou jít. A jak může zde v tomto dalším vývoji pomoci základní výzkum, neboť vím, že se ucházíte o další projekt u Grantové agentury České republiky? Tak vlastně ten grantový projekt, který já jsem letos podával, tak je víceméně logické pokračování toho mého předchozího projektu, jehož výsledkem tedy bylo zpochybnění některých dlouholetých dogmat týkajících se přenosu borelí. A chtěli bychom právě toto téma pojmout trochu šířeji a podívat se na další aspekty toho přenosu a detailně popsat a pokusit se tam najít slabá místa vlastně interakce borelie klíště a tato slabá místa potom třeba cílit nějakými těmi vakcinačními strategiemi. A přeci jenom se vás pokusím dotlačit do nějakého konkrétního čísla, pokud vše poběží dobře se společností Sanofi i další komplikace se nevyskytnou, tak kdy bychom se mohli těšit? Samozřejmě to není závazné, pouze odhad. Jasně. Pokud by dostali povolení udělat to ve zrychleném režimu, tak by se ta vakcína dala očekávat třeba, dejme tomu, do 5 let. Mm-hmm. Nicméně poslední období bylo velmi nestandardní, náročné a já vím, že vaše pracoviště se muselo celosvětové pandemii také přizpůsobit. Jak vás ovlivnil koronavirus? My jsme tedy byli shodou okolností jedním z akademických pracovišť, které se také zapojilo do diagnostiky koronaviru. Vlastně od konce března až do současnosti provádíme u nás diagnostiku. To samozřejmě mělo za následek to, že jsme museli trošičku upozadit naší standardní každodenní práci, ale v posledních dnech už se zase vracíme k těm klíšťatům a dalo by se říct, že už najíždíme na náš normální režim. Nicméně krásná ukázka toho, jak pracoviště primárně základního výzkumu se velmi rychle přizpůsobí a jde aktuálně a ještě jednou opakuju slovo rychle do praxe. Tady ten přesah tam je zcela zřejmý, je to tak. Ano, z toho já jsem měl velikou radost, že jsme vlastně dokázali, to by se dalo říct, během víkendu jsme dokázali přestavět vědeckou laboratoř na diagnostickou a já bych tady na tom místě chtěl pochválit všechny moje kolegy a spolupracovníky, kteří v té diagnostice byli zapojeni, protože všichni, nikdo z nich neváhal ani na minutu se do toho zapojit, všichni mohli zůstat doma v karanténě a odpočívat a všichni místo toho
12-16 hodin denně pracovali na diagnostice. Opravdu pěkné. Zde možná dovolte i pochvalu směrem ke Grantové agentuře České republiky, kde aktuálně sedím, protože ta vyšla věcům vstříc. Ostatně na našem webu gacher.cz naleznete opatření a mnoho zásahů, které opravdu v době koronakrize si myslím, že pro vaši práci byly zcela zásadní. Dovolte mi na odlehčení ještě takovou otázku. Věřím, že často jezdíte do přírody určitě rád. Když se setkáte s klíštětem, spíše tam vnímáte nějaký despekt anebo zájem? Řeknete si, a to je ale pěkně velký klíště nebo tak něco? Tak já určitě z těch klíšťat nemám žádnou panickou hrůzu. Tím, že studuju a jsem s nimi v každodenním kontaktu, tak je znám. A znám hlavně všechna ta opatření, kterými můžu minimalizovat riziko přenosu těch nakažlivých onemocnění, takže těmi se samozřejmě řídím. A takže pro mě je klíště spíše objekt zájmu, než že bych z něho měl strach. A vy jste zmínil ta opatření, tak přímo od profesionála to by určitě mělo zaznít. Tak tam je asi nejzásadnější rada, kterou bych mohl lidem dát, je je nejdůležitější to klíště na sobě co nejrychleji najít a vyndat si ho. To znamená po návratu z přírody důkladně prohlédnout celé tělo a pokud na sobě klíště najdu, tak ho jakýmkoliv způsobem co nejrychleji odstranit. Tím se vlastně minimalizuje riziko přenosu těch nakažlivých onemocnění. Určitě těch informací je dostupných dosti, takže můžeme se ještě podívat a načíst. Chtěla bych vás požádat možná o nějaké poselství nebo přání agentuře, Grantové agentuře České republiky s tím ohledem tedy na podstatu základního výzkumu. Teď jej vidíme přímo v praxi, ty úspěchy. Tak, já bych asi Grantové agentuře přál šťastnou ruku ve výběru vlastně zajímavých projektů, které finančně podpoří, aby z toho byly hezké výstupy, zajímavé publikace a světově uznávané výstupy. A my jsme velmi rádi, jestli mohu teď mluvit za Grantovou agenturu České republiky, že právě s vámi jsme spolupracovali a teď jsme si vyslechli konkrétní příklad dobré praxe a toho, jak právě základní výzkum prospěl a nakolik třeba za pár let již se budeme moci těšit na vakcínu proti lymské borelioze. Pane doktore, já vám přeju hodně štěstí, hodně úspěchů. Žádné již dramatické přestávky ve vaší práci, práci vaší a vašeho týmu a určitě brzy naviděnou, naslyšenou. A děkuji za váš čas. Já děkuji za pozvání a nashledanou. Děkujeme.